Kouzlo podzimních výlovů mohli okusit letos poprvé lidé na rybníku Datlík. Ten leží mezi Novým Hradcem a Roudničkou a netradiční atmosféru si nenechali ujít stovky návštěvníků. Kromě pohledu na výlov nabídla návštěva Datlíku lidem také možnost koupit si čerstvé ryby na tamních sádkách. Tak cenová relace je tak jako po celý rok, to znamená hlavním artiklem je kapr. Kapr do 2,5 kg je za 85 korun, kapr na 2,5 kg za 90. Jinak potom nabízíme, což máme tady na ceduli, nabízíme štiku, nabízíme sumce, candáta, amura, tolstolobika. To, co vlastně vydá Datlík. Lidem se atmosféra líbila a také o prodej ryb byl velký zájem. Určitě máme tady to rádi na tom Datlíku a jezdíme sem na Vánoce si každý rok pro kapra. Městské lesy Hradec Králové chystají v průběhu podzimu ještě výlovy dalších rybníků. Tak čeká nás výlovy cikánu, výlov břičky a pak výlov pro veřejnost, což je výskyt. Městské lesy Hradec Králové obhospodařují celkem 40 hektarů rybníků v majetku města. A to ve 4 rybničních soustavách a rybí osádkou čítající kolem 12 tun.